2, 1. One sice osm. 3, 2, 1 a teď. Borusové pleníky. A svíčkovou? Svíčková. Tak kdo chce co? Tak já vám řeknu tajemství. Já jsem včera mluvil z kuchyní a budou borůvkové, budou knedlíky na páře i svíčková. Můžem? Můžeš. Jste skupení 48! Ale Markétko, Amálko, Vicky, Štěpáne, Štěpi, pojď tu tady. Ale Šimone. Šimi. Pojď sem, ještě nezabijou. Nezabijou, pojď.